Ahoj, vítejte u podcastu Hodinky 365. Pokud nás posloucháte na nějaké streamovací službě, tak 365. Já jsem Agata a pokud tento podcast posloucháte pravidelně, tak jste možná překvapení, že slyšíte můj hlas nebo vidíte můj obličej. Ale nebojte, jsou tady s náma dneska i Dominik a Matěj, takže kluci, ahoj. Čau, čau. Ahoj, čau. Akorát teda dneska budu na opačné straně stolu, protože dneska budou oni, kdo bude zpovídán. Já jsem se nepotu, tak já jsem na správné straně stolu. Já jsi na správné straně stolu. Tak každopádně budete vy ti, co budou zpovídání a nebudete dneska teda zpovídat. Jsi nervózní? Já jsem nervózní. Dneska si budeme povídat o ultratrailovém závodě, který jste běželi, pokud se nepotu, tak týden zpátky v podstatě. To tak asi vychází 100 miles of Istria. Konkrétně vy jste teda běželi zelenou trať, která má nějakých 68 km převýšení, pokud jsem si to dobře našla, 2160 metrů, klidně mě když tak opravte. Podle hodinek 2400. Ty brďo, tak to by se měli opravit pořadatelé, určitě vaše hodinky jsou přesnější než jejich vypočty. Ještě než se pustíme do rozboru toho závodu, tak si nejdřív shrňme, jak jste teda dopadli. Já teda ještě možná doplním nějaký kontext, kdy teda celkově startovalo 237 závodníků, z toho doběhlo nějakých 211. Jak jste si teda vedli? Matěj, jestli můžeš začít nějak jenom to shrň, jak to teda šlo, nešlo? Jo, tak asi jsem čekal, že se začne ode mě a když to zkrátím, tak did not finish. Ok, k tomu se ještě dostaneme. Domy, co ty? Já si se nepletu, a kdyby to nenapsal Matějův tačka na Facebooku, tak bych to možná ani nevěděl přesně, ale jestli se nepletu, tak jsem byl 42. celkově a 18. v kategorii? 17. 17. v kategorii, pardon. Ne, vlastně Nady byl 9., tak jsem se to spletl, tak já jsem byl 17. v kategorii. Tvůj čas byl přesně 8 hodin, 18 minut, 56 sekund, jako podle mě dobrý výsledek, pokud to dokážu posoudit, takže gratuluji moc. Zvláště na to, že to byl vlastně tvůj první ultramaratonový závod, jestli se nepletu. Ultratrailový první závod, jo. Jo, ultramaraton. Jak jsi spokojený s tím výsledkem? Jo, jsem moc spokojený, jakože vlastně můj vysněný čas byl nějakých 8 hodin. Původně to vlastně bylo, jakože jsem chtěl běžet na 9 hodin. A pak jsem tak nějak zaběhl slušný maraton, to tak bylo, ne? Jakože jsem zaběhl velice dobře maraton a říkal jsem si, že bych to možná mohl zaběhnout něco rychleji, tak jsem si to nastavil na 8 hodin, přičemž před tím závodem byly nějaké okolnosti a říkal jsem si, jo, poběžím to jen tak na dobrý pocit a abych to prostě dokončil, no ale samozřejmě na začátku mě tak trošku strhlo, tak jsem, a cítil jsem se docela dobře a říkal jsem si, že poběžím nějak rychleji a hlavně na začátku to bylo takové, že jsem jako vystartoval a chtěl jsem se dostat už nějak dopředu, aby mě někdo nezašpuntoval. Takže jsem nakonec běžel něco rychleji, ale jinak jsem teda jako spokojený s tím časem, protože s tím, jaké tam byly podmínky a podobně, a k tomu se asi dostaneme, tak jsem velice spokojený s tím časem, maximálně spokojený. Vy jste vlastně krátce předtím měli nějaký podcast, jak se připravujete na Istrii, tam jste i zmiňovali nějaké svoje odhady, jak by to mohlo dopadnout, takže shodovalo se to nějak s tou realitou potom? Pamatujete si to ještě? Já už si vůbec vzpomínám, kolik jsem říkal. Myslím, že jsi říkal okolo 8 hodin, no. Jo. Že to chceš běžet. Že to chci běžet okolo 8 hodin, ale pak jsme říkali nějakou takovou, jako, že jak to fakt bude, tak já jsem vlastně řekl, že vůbec nevím, jak to bude, protože nebyl jsem schopný odhadnout, jak dlouho vydržím, protože vlastně moje největší distance, kterou jsem kdy běžel, do té doby byla 42 km. Vlastně tam byl ještě ten Everesting, ten sice jakoby neměl až takovou vzdálenost, ale měl jako mnohonásobně vyšší převýšení, takže to už se dalo považovat za takové jako ultra. Ale ta distance nebyla, ale po 68 byla jako moje největší distance, takže potom, co jsem přeběhl hranici maratonu, tak vlastně jako každý krok už pro mě byl jako překonání mého maximálního limitu, takže jsem vůbec neokázal odhadnout, jak to bude. Ty jsi zmiňoval, že jsi měl před tím závodem nějaké komplikace, tak s čím jsi teda potýkal a i na trati přišly nějaké komplikace, třeba zdravotní? No, kdybych to měl celé shrnout, tak první komplikace byla už před, nevím, 2 měsíce předtím už to koleno, ale to se skvěle vyřešilo díky Zuzce Rabicové, která mi pomohla strašně hodně, a vůli Maserovi ještě Tomáši Oravcovi, tak jenom bych se měl takové kreditky, víš, tak jsem to řekl, ty jména. Tak to se mi skvěle vyřešilo a už mi to potom přestalo bolet. Hodně jsem začal dbat na regeneraci, to mi taky hodně pomohlo. I styl běhu jsem trošku upravil, ale to byla taková drobnost, protože potom už to fakt zmizlo a od té doby už nemám vůbec nic.
ale před tím závodem jsem vlastně týden onemocnil, takže jsem jakoby slehl. Celý týden jsem vlastně předtím vůbec netrénoval a tam mám prostě na té stravě jako 0 km, nebo možná 14 km se mi zdá, nebo kolik. Jo, máš tam 14. Protože jsme běželi potom v neděli na hory, těsně před odjezdem, takže tam mám jenom 14 km. No a celkově jsem měl jako mnohem vyšší tepy než normálně, takže třeba klidová tepovka se mi zvedla o 10-15 tepů, když jsem šel běhat, tak tempa, když jsem měl normální tepku 133, tak ne, třeba bylo 148, 149, 150, takže to tělo jakoby šlo poznat, že není úplně v pohodě, i když jsme třeba běhat před tím závodem, tak jsem prostě cítil, že ty tepy jsou jako mnohonásobně víc, než by měly být. Můj brácha, který třeba neběhá tak dlouho, tak měl tepovku skoro úplně stejnou jako já, takže jsem věděl, že prostě v tom těle je něco nepořádku. A co bylo teda potom úplně nejčerstvější problém, co jsem vlastně zmiňoval i v tom streamu, tak jsem zmiňoval, že mám tady nějaký jako zdravotní problém a bylo mi trapné to říct, protože když to řeknu úplně na ferovku, bolely mě koule. A bolely mi z toho důvodu, že jsme idioti a řekli jsme si, že si půjdeme dát souboj ve sprintu a ne jednou, ale dokonce dvakrát. Takže při tom prvním sprintu to bylo v pohodě, při tom druhém sprintu, kdy jsme byli ovíněni několika pivy, po pice a tak dále, tak jsme se rozběhli a já jsem se potom večer už jsem cítil, že mě jako hrozně bolí v oblasti varlat. A ráno, když jsem se probudil, to bylo něco hrozného, takže jsem říkal, tyjo, jestli v takovém stavu půjdu běžet, tak to prostě jako nedoběhnu. Potom jsem vlastně den uběhl, už to bylo trošku lepší a já jsem si potom začal googlit, jakoby, odkud by to mohlo pramenit a našel jsem si, že ta bolest varlat by mohla pramenit jakoby někde odzad, že jsem si třeba něco udělal se zády. Mm-hmm. Tak potom jsme vlastně masírovali záda. Ale potom jsem jako vlastně zjistil, já potom poskytnu video režii. Jo, jo. Tak jsem zkusil potom... Ne, ještě... já jsem točil, nepomáhal. Brácha mě přejížděl tím ručním válcem po zádech, takže to je velice vtipné video. No a potom jsem se protáhl a zjistil jsem, že najednou, když jsem si protáhl třísla, tak je to mnohonásobně lepší. No takže jsem našel jádro problému, že to nebyly co dobu jako varlat, ale byly to prostě třísla. A ty jsem potom neustále protahoval a musím říct, že v den závodu už jsem byl jako téměř 100% co se týče těch třísel. Během závodu jsem to potom cítil trošku, ale v pohodě. Já jsem se strašně rozkecal, že? No a během závodu jsem měl víceméně jenom křeče v oblasti žeber, což si myslím tím, že jsem prostě byl, nebo jsem to potom vlastně řešil s Matesem, tak to bylo tím asi pravděpodobně, že jsem teda vypálil na začátku a samozřejmě proto tělo to bylo záhul, byly tam ty kopce ze začátku a podobně. Takže tady mi to fakt hodně bolelo, že jsem v jedné části musel jako seběh, kde jsem podle mě jako nejsilnější, tak jsem najednou musel jít chůzí a přeběhlo mě asi 20-30 závodníků, takže to mě hodně zpomalilo. A to byl asi tak jako jediný problém, pak jenom taková ta klasika, že mě prostě stuhly stehna a tady to nádherně vyřešil jako solné tablety, které mi pak zachránili prdel. Mm-hmm. Protože v ten moment, jak jsem si dal solné tablety, tak najednou prostě křeče v té oblasti jakoby stehen tak úplně polevily a paráda. A jinak si myslím, že mě asi nic nepotkalo. Jenom náběh na puchy, že tam se jenom dotáhl boty a bylo všechno v pohodě. Bylo třeba něco, co jsi zjistil, že ti chybělo, třeba z výbavy, co jsi zapomněl, co jsi opomněl? Já jsem zjistil jenom to, že jsem měl se hromadu věcí navíc. Třeba jako, konkrétně? Třeba hrozně moc jídla, jakože na to, kolik jsem... Nabal jsem si fakt dost jídla, ale zjistil jsem potom, že jako něco jím, ale přivezl jsem většinu zpátky zase, protože jsem to tolik nejedl. Stačilo mi to občerstvovačky s tím ovocem, tam jsem to do sebe hodně pral, ale podle mě to byla i chyba, že příště bych možná jedl jako trošku více. A co jsem opomněl, tak rozhodně, co měl máte potom a půjčil mi se skvělá věc, tak rukávy. Z začátku jsem vlastně běžel jako by s těmi natahovacími rukávy, to jsem si potom stejně následně sundal, takže to je jediné, co bych si pro příště třeba vzal, protože je to super kompaktní, super rychle, lehké a super praktické, protože když vám je zima, tak si natáhnete rukáv a hotovo, takže to bych si třeba vzal a pořídil na další lutr, což rozhodně udělám. Jinak mi nic nechybilo. Maty, pojďme teda k tobě, ty jsi teda závod nedokončil, co se tam teda přesně stalo? Doteď jakoby úplně nevím, co tam bylo, jestli tam byla třeba nějaká, já nevím, nemoc, která se projevovala jenom tím, že jsem měl prostě třeba zvýšené tepy nebo něco, ale vlastně už těsně před závodem jako byly takové klasické nervy, jako bývají vždycky, ale stalo se mi, že už těsně před závodem mě vlastně natáhlo a musel jsem jít do trávy, kdybych se nahodou pozvracel, jo? Prostě což jako není u mě úplně standardní. Když jsem prostě vyběhnul, tak první kilák, jo, tak všichni běželi prostě okolo 4.30, ten kilák byl z kopce, běželo se dobře. A potom jsem si říkal, dobré, pomaličku přejdu do chůze, přišel jsem do chůze,
ty tepy se mi na chviličku sklidnily, ale už když jsem šel do prvního kopce, tak jsem cítil jakoby srdce, že mi furt puší víc, než by mělo. A podíval jsem se na hodinky, no a zjistil jsem, že mám nějakých 180 tepů nebo 179. A já si říkám, to je blbost, mám špatně navlhčený pás nebo něco, protože jsem měl ještě hruďák sebou. Jo? Což prostě na hruďáku by neměla být chyba, když to tak řeknu. A pak jsem zjistil, že ten hruďák teda mluví pravdu. A v tomhle tom případě už i ta hlava trošičku pookřála, protože najednou má člověk 180 tepů, ví, že je na nějakém pátém kilometru a ví, že to není v pořádku. Tak jsem si prostě říkal, půjdu, co to půjde. A snažil jsem se nějakým způsobem se pohybovat dopředu, pak mě doběhnul Dominik. První, co říkal, že nevypadám moc dobře, s čím jsem hlavě jako souhlasil samozřejmě. To potěší. A já jsem byl ještě vysmátý, protože jsem se cítil dobře a ty jasná, že byl vysmátý jak lečo a říkal mi, fajn moc dobře. A v tu chvíli já už jsem se vůbec necítil dobře a zjistil jsem, že ta vysoká tepovka mi úplně odrovnala nejenom nohy, ale i ruce v tu chvíli. A nemohl jsem ani vlastně s hůlkama pořádně jít, protože jsme šli oba dva s hůlkama. A prostě bohužel jsem ty ruce nemohl dát ani nahoru, jo. Takže v tu chvíli už relativně odešla i hlava, pak jsem Dominika ještě jednou seběhnul v seběhu, chvilku jsme běželi spolu a pak mi samozřejmě utekl do kopce a tam už byla jako relativně moje smrt, začal jsem se úplně trápit a to jsme byli na nějakém 10. kilometru před občerstvačkou těsně, začal jsem se trápit, začal jsem zvracet už v tu chvíli, což je docela brzo na ultra. A věděl jsem, že ten den asi nebude úplně můj den. Bylo asi nějakých 20 stupňů, takže trošičku přehřátí ze startu bylo asi. A pak už to prohrála jak hlava, tak tělo, tak prostě všechno. Ty jsi tak nějak naznačil, že úplně jako přesně nevíš, co se tam stalo, ale myslíš si, že to třeba byl i nedostatek nějaké fyzické přípravy na ten závod, protože přece jen ty jsi hlavně na konci roku, jestli se nepletu, a na přelomu jakoby roku měl hodně problém s kolenem. Myslíš si, že třeba to bylo jako hlavně tím, že jsi asi netrénoval tak, jak bys třeba potřeboval na takhle náročný závod? Já bych neřekl úplně nedostatek fyzické přípravy, protože kdybych chtěl běžet v první pětce, tak tam bylo určitě nedostatek fyzické přípravy, protože samozřejmě prostě první pětka byla úplně někde jinde, i první desítka letos byla úplně někde jinde s tím, že to byl závod prostě UTMB série, ale já jsem nezačínal nikde ani třeba v první padesátce. Jo? Začínal jsem třeba v půlce startovního pole a už jsem se cítil špatně, takže ano, já jsem měl samozřejmě, nebo mám samozřejmě méně kilometrů, myslím si, že teď mám okolo 700 kilometrů naběhaných v tom roce a necítil jsem se ani natolik, že bych měl naběhané třeba 100 za ten rok. Samozřejmě byly nějaké problémy, chtěl bych mít více kilometrů, být lépe připravený, ale může to být určitě jeden z aspektů, ale myslím si, že další aspekt byl málo zpevněný střed ruce, z čehož mi prostě potom už odešla záda a ten aspekt už byl potom i hodně v hlavě. Mm-hmm. Takže spíš málo psychické přípravy. Nebudu to tak nějak prostě jako svalovat na nikoho jiného. Prostě ta hlava před tím závodem vůbec nečekala, že by se něco mohlo takhle posrat, když to řeknu. Staral jsem se, ať má stajník Dominik pořádně zbalené bagly, ať jim nic nechybí, procházeli jsme si tu výbavu a na sebe jsem úplně kašlal, trať jsem si nahrával úplně v noci a říkal jsem si, že to prostě je to jenom 70 kilometrů, ale jak říká Vítěz Kněžínek, nikdy to není jenom 70 kilometrů. Co bys třeba teďkom udělal jinak, protože přece už je týden od závodu, měl jsi asi často analyzovat, udělal bys třeba jinou přípravu, nebo jak si třeba říkal, že by se možná víc psychicky připravoval. Tak co by si změnil asi do budoucna? Těžko se to říká. Ještě jsem úplně stoprocentně nepřišel na to fakt úplně stoprocentně, čím to bylo. A doufám, že teďkom až pojedu jakoby za tátou, za Pavlem Urbačkou, takže něco spolu jakoby změníme na té mé přípravě. Ale samozřejmě jako chtěl bych mít více naběhaných kilometrů, a taky jsem se poslední týden před závodem necítil dobře, já jsem teda byl párkrát běhat, ale cítil jsem, že prostě ta příprava není stoprocentní, samozřejmě to jsem věděl.
že jak koleno, tak tělo není úplně prostě v ideálním stavu. A bohužel změnil bych asi úplně všechno. Jo. Stojíš si třeba za tím, že si ten závod vlastně ukončil v polovině, nebo si teď zpětně říkáš, tyjo, měl jsem to hecnout, měl jsem prostě jít přes hlavu, přes tělo a zkusit to dokončit? Jako spíše si zpětně říkám, že vlastně když jsem ten závod končil, tak ten čas byl ještě vlastně takový plus minus, že kdybych v tu chvíli se, když to řeknu lidově, úplně neposral a neřekl si, fakt odešlo úplně všecko a na té občerstvačce třeba ještě pár minut, pár desítek minut počkal, tak možná bych ještě doběhnul Dominika a v tu chvíli by mě to třeba ještě nakoplo. Mohl jsem asi zkusit ještě prostě nějaké věci, vždycky se můžeš zvednout z toho dna. Záleží, jak moc jsi silná v tu chvíli v hlavě. Já jsem v tu chvíli v hlavě bohužel silný úplně nebyl. Nebyl jsem schopen prostě si říct, zkusím se přejíst, protože jsem se zkoušel několikrát přejíst, samozřejmě, že jsem všechno vyzvracel a už jsem si říkal, nevím, jestli mi to pomůže, jestli se prostě nebude lepší úplně uklidnit. Jo. V tu chvíli, když jsme vlastně končili, tak mi brácha Dominika napsal, ať počkáme s odvozem, že bude taky, takže jsem na něho počkal, i když jsem v tu chvíli třeba zbíhal, tak jsem na něho počkal, ať to dojdeme s ním, ať se třeba nestane, že by se někde vybulil nebo něco, ono stát se může všechno. A ty jsi vlastně dojela kousek před tu občerstvovačku. Kde... Já jsem tam ještě tak jako doplnil, že jsem tam byla jako takový support pro vás, byla jsem u toho. Já jsem tím vlastně říkal, ať se jakoby s náma projdeš tu část, a ty jsi už přijela autem. A v tu chvíli, kdy jsem nastoupil do toho auta, tak jsem věděl, že už nemůžu od té občerstvačky běžet. Protože kdyby jsi tam došla a došli bychom tam spolu, tak já bych se ještě mohl rozhodnout, jestli to neskusit, jestli si nedat kolu a takové. Takže pro mě v tu chvíli ještě chviličku jsem přemýšlel nad tím, jestli do toho auta nastoupit a jestli tam neposlat jenom vás dva a nedojít to pěšky na tu občerstvačku nebo neskusit doběhnout. Bylo moje rozhodnutí tam nastoupit a ukončit závod. V tu chvíli, když jsem byl na té občerstvačce, dvakrát jsem měl prostě záblesk trošku jako vyčítavého Matesa v hlavě, že prostě by tam, že jsem mohl to zkusit, ale už to bylo, jak to bylo, to už prostě nezměním. A možná jsem rád, že jsem to ukončil, že jsem se tam netrápil, protože ty problémy, které z toho teďkom ještě vyplynuly třeba 2-3 dny po závodech, tak mohly být větší. Teď mě asi nebudete mít radi, ale já využiju toho, že se vlastně navzájem tak dobře znáte a zeptám se Dominika, jak to hodnotí to, že vlastně Matez nedokončil ten závod, jestli to třeba tak nějak jako čekal, nebo jestli vyloženě překvapilo, že to prostě jakoby nedoběhl. Jak jsem ho viděl na tom 7 kilometru a několikrát tam, tak mi to potom vůbec nezakvapilo. Vůbec nemůžu zhodnotit, jako, co se tam stalo špatně nebo tak, protože to současně to neví ani on a já už to nemůžu vědět vůbec, protože člověk nikdy nevidí do toho druhého. Takže já si třeba myslím, že hodně lidí by se vybízelo třeba tak, jak se to zmiňovat, že je to tím, že nemá dostatek fyzické přípravy, ale s tím, na jaký čas on chtěl běžet a s tím, kolik už toho má naběhaného, tak i kdybych to jen tak, řekněme, běžel s těmi 70 km, což ani tak jako furt není úplně jako málo třeba v nějakém běžném měřítku, tak by to prostě dokončil, protože on tam jako už ty kilometry napleskané v těch nohách má a řekněme, že 6-8 je pro něj spíše taková v tom tempu jako taková... Rozcvička. Ne rozcvička, ale jakoby je to jednodušší závod. No, ale tak samozřejmě, že mě to překvapilo, ale on už byl špatný před tím závodem a tak, no, takže nedokážu to vůbec zhodnotit, asi k tomu nemám úplně co bych dodal. A zase naopak, Maty, jak ty hodnotíš teda výsledek Dominika? Ne, já jsem z toho byl neskutečně nadšený a řeknu to asi teď poprvé na podcastu. A mohl jsem ještě rezignovat. Co mu říkám stále, můžeš ji potom dodat klidně. Co mu říkám stále, a to je to, že Dominik má dostatek píle, dostatek vůle, dostatek talentu na to, aby byl prostě v top ten na světě, když se tomu bude věnovat, má výbornou energii, výborný talent a to, co dokázal teďkom za poslední rok, tak prostě vidíme všichni, že ty výsledky jsou a jsem za něho šťastný, že ty výsledky jsou a jestli já budu moct někdy říct, že jsem mu třeba pomohl v začátku, tak už jenom to mě prostě u srdíčka hřeje, protože
ho mám rád jako kamaráda, jako kolegu a jako týmového běžce, s kterým rád trávím čas i na tom tréninku, i na té trati. A doufám, že do budoucna třeba zažijeme závod, kde vážně třeba oba dva půjdeme svoje maximum a budeme se tam spolu měřit a budeme si to oba dva přát. Abychom spolu doběhli, nebo aby jeden druhého porazil, doběhnout do cíle, podat si ruku a říct, byl to skvělý závod. Domě, takže ještě jednou ti gratuluju vlastně. Děkuju. Ty jsi chtěl ještě něco doplnit? Já už nevím, co to bylo. Ty už jsi trošku nakousil i počasí vlastně, tak jaké jste tam měli počasí a vnímali jste třeba i to, že ten závod se vlastně odehrával v Chorvatsku, když to vy jste trénovali převážně teda v Česku, jestli jste cítili z toho nějaký diskomfort nebo nějakou hlavní jako nevýhodu třeba? Já jsem nad tím vlastně takovou zpětně přemýšlel, protože co mě nejvíce zajímalo, tak bylo, že jsme úplně všichni, co jsme tam byli, tak jsme měli tak, nebo někteří z nás měli jako abnormálně jako vysoké tepy, že jsem tam byl jako já jsem celé to ultra běžel podle hodinek jako naplněné tepy 164, jo, je to měřené optikou, není to teda hrudní pás, ale i kdyby to třeba bylo 160 a ne 164 v reálu, tak furt je to strašně vysoké a na to, že jsem prostě kopce chodil, že tam bylo hromada jako rovin, poseběhy a tak, takže mi to jako nedávalo úplně smysl. Řekl jsem si, že to 164 je fakt moc, takže jako to srdce dostalo, bylo to pro ně jako podle mě velký záhul. Vlastně Tomáš Nadimáči, který tady byl taky v podcastu už dvakrát, tak říkal, že má úplně stejnou zkušenost, že taky tepy je jako opravdu hodně vysoké. I s tím, že třeba strávil 50 minut na občerstvovačce, protože měl nějaké zdravotní problémy, tak měl nějaké průměrné tepy 150 něco dokonce. Takže jako fakt taky vysoké tepy a Mate sám říkal, že měl jako skoro 180 do kopce. Takže nevím, jestli to bylo tím počasí, nebo všichni jsme byli takový nějací jako po nemoci, protože bylo to zrovna předtím takové to období, že všichni byli nachcípaní. Tak možná to bylo tím, uvidíme. Ale k tomu počasí celkově samozřejmě, že to bylo jako takové všelijaké. No. To bylo asi to nejhorší, že jsme vybíhali a všichni nevěděli ani co pomalu všechno sundat, protože já jsem vybíhal vlastně ve vestě a v tričku, vestu jsem potom zahodil, tričko jsem si potom vyhrnoval rukávy, abych z toho měl aspoň takové jako tílko, protože bylo přes 20 stupňů na slunku určitě. Vy jste vybíhali v poledne vlastně, takže to bylo takové z toho nejvyšší parno. Takže bylo jako fakt vedro, pak bylo čím dál tím tepleji vlastně, protože šel do toho kopce, že tak mu bylo čím dál tím tepleji a pak najednou jako jak prostě lusknutím prstů se začalo ochlazovat, takže já jsem potom na druhé přesadce vlastně už nasazoval bundu a to jsem nasundal až do konce, pak začalo vlastně poprchávat, pak začaly nějaké krupobití, takže padaly prostě kroupy, pak začaly blesky, strašně hodně foukal jako vítr, takže s náma to jako házelo ze strany na stranu, takže už tady to se určitě podepsalo na tom těle, že tady to muselo jako všechno snášet, kdy vybíhalo ve 20 něco stupních a nahoře se mrznul, protože tam jako mrzlo, tam byla jako nula prostě. Takže a na konci ještě samozřejmě potom bláto, protože je to celá louka a když pršelo, tak co krok, tak ta bota třeba byla tak jako reálně 4x těžší než normálně, protože byla celá od bláta, takže to počasí, to se na tom určitě jako hodně, hodně podepsalo. A jak to třeba hodnotíš ty? I to třeba to Chorvatsko? Jako měli jsme handicap vůči ostatním zemím trošku v tom, že jsme přijeli samozřejmě ze zimy do tepla. Nebo jako některé země okolo Chorvatska nebo teplejší, tak samozřejmě měli asi lepší přípravu. My jsme měli pár týdnů předtím super, protože už jsme běhali v kraťasách a v krátkém tričku a potom přišla ta prudké ochlazení, ta špatná fronta a zase jsme trénovali v zimě. Takže já, když jsem se třeba ještě připravoval v Jesenicích, tak na jednu stranu to bylo na krátké tričko a na druhou stranu tam byl sníh a bořili jsme se ještě prostě po kolena sem tam do sněhu a nebylo to úplně 100% příjemné. Ale zase všichni měli stejné podmínky, každý to využil jinak, třeba já bych ještě příště k tomu počasí změnil možná to, že bych si zašel vícekrát do sauny předtím, trošku se připravil víc na to teplo. Ale jo, bylo to takové zvláštní, že jsme fakt vyběhli v těch 22 stupních a pak najednou v tom druhém údolí přišla totální studená fronta. Dominik, my jsme tam vlastně končili, Dominik běžel dál a já jsem v tu chvíli dostal zimnici, takže já to hodnotím tak, že prostě jsem se svalil do auta a už jsem měl brutální zimnici, nebyl jsem schopen se nějakým způsobem ohřát a bylo to rozhodně náročné. Potkali jsme potom samozřejmě na konci Jirku Petra, který byl rád, že se dostal prostě do cíle zdraví, protože ty blesky na té louce 100% nemohly být příjemné. A samozřejmě na bořku jsem zapomněl teda, pardon. Přesně. No. A samozřejmě všichni jsme viděli ty boty, jak dobíhali ti závodníci. Já sám vím z Loňska, že ta louka je prostě punk a pokud to je mokré, tak to muselo být trojnásob složité to doběhnout vůbec.
To si myslím, že se taky hodně podepsalo mimochodem jako na tom čase, že třeba kdyby ty podmínky nebyly takové, jaké byly, což byly však jako všelijaké, tak by možná ten čas byl jako něco lepší, protože na konci by mohlo běžet jako mnohonásobně rychleji, než když jsem prostě běžel v blátě a bořil jsem si každý krok. Takže... To jsem se právě chtěla zeptat, jestli si myslíš, že třeba kdyby ty podmínky toho počasí byly o něco lepší, jestli si myslíš, že by se třeba dostalo pod 8. Já si myslím, že jako možná to bude znít trošku egoisticky, ale myslím si, že určitě. Mm-hmm. Protože to počasí mě obralo jako obzvlášť na konci o hodně. Mm-hmm. A s tím, že jsem doběhl za 8-18, myslím si, že to počasí mě třeba okradlo i o tu půl hodinu. Mm-hmm. Možná. Jako fakt, myslím si, že si určitě, protože to se fakt, ta louka na konci, užitý se běhy musel být opatrnější, protože my jsme tam vlastně běželi jako v lesích a tam prostě byly jako hladké kameny, které fakt prostě byly potom kluzké. A kdybych potom ještě odečetl třeba ten čas, kdy jsem se potom trápil s těmi křečemi, ale to počítám takové, jako, že to je součást toho závodu, že prostě nemůže být člověk 100% celý ten závod, nebo samozřejmě může být, ale vyžaduje to prostě hodně přípravy. A tam jsem podle mě ztratil taky tak jako 20-25 minut, takže když si to potom sečtu, tak si myslím, že by to jako docela šlo. Jako, uvidíme příští rok. podle mých propočtů bych se dostal třeba i pod 7,5 hodiny, jakože, ale to už je hodně takové moc pozitivní kdyby. Pohled. Co by kdyby, no, ale šlo by to určitě. Ne, za mě je škoda, že třeba pršelo, protože kdyby jenom zalezlo slunko potom, tak ta trať by byla prostě ideální a počasí prostě naznačovalo rekordy a samozřejmě i rekord tratě padnul, jo. Ale ten běžel, že se úplně na tom konci dostal, kde ještě nebylo moc mokro na té louce, takže to proběhlo vlastně, když to řeknu, suchou nohou. Jo, viděli jsme časy okolo 5,5 hodiny na 68 kilometrech, což je prostě rychle. Vy jste vlastně ve svém streamu, který jste měli den, dva předem, docela podrobně popisovali, v čem běžíte, zásoby a tak dále, ale myslím si, že spoustu posluchačů bude i zajímat, co se třeba jedli během toho závodu, ať už na těch občerstvovačkách nebo během té trati, tak jestli to můžete nějak popsat, klidně domy začni. Já si myslím, že jsem měl velký plus v tom, že já jsem se hodně najedl předtím, protože spousta závodníků, jako třeba Matěj, vím, že má třeba s tím problémem před tím závodem, že už mi prostě svrklý žaludek, nevím, jestli to bylo tím nervozitou nebo tím, že už prostě to tělo nebylo v pořádku, ale třeba já jsem ráno vstal, já jsem sežral prostě jako 3 bagetky, k tomu jsem si dal jako borůvky, dal jsem si kafe, zašel jsem si na záchod, pak jsme jeli vlastně na ten, k tomu autobusu, tam jsem si nabalil ještě 200 gramů, jako takovou tu XXL přesní dávku, dal jsem si k tomu ještě sušenky. A vzal jsem si pití, já jsem tu celou přesnívku sežral během cesty, pak jsem se pustil do těch sušenek, když jsem zjistil, že jsou teda bez cukru a že to jsou úplně jako, že vůbec nejsou teda chuťově dobré, ale pár jsem jich snědl, vypil jsem vlastně celou tu vodu, co jsem tam měl a potom ještě Matěj tam měl jabku, které jsme si ještě z bráchu dali na půl, protože Matěj říkal, že ho jíst nebude, tak jsem ho ještě zblázil, takže jako já jsem toho paradoxně snědl fakt jako hodně ještě před tím závodem, takže jsem do sebe narval třeba nějakých 250-300 gramů prostě jídla. Ono se to nezdá, ale jako hodně to pomůže, protože si vytvoříš jako zásoby třeba na ty první hodiny toho závodu. A během toho závodu jsem potom si dával vlastně jako přesní dávku, jsem si dával. Dal jsem si nějakou proteinovou tyčinku, ale paradoxně toto úplně jako všechno, co jsem snědl ze svých zásob. Jako jedna přesní dávka, jedna tyčinka. Pak jsem měl jeden gel za celý závod, teda, takže ten taky samozřejmě jako dodal nějakou energii. Pak jsem na občerstvovačkách vlastně měl. No já jsem měl jednu kostičku čokolády a všechno ostatní bylo jenom ovoce, takže jsem jedl banány a jsem třeba si dal jakoby celý jeden banán na přestovačce, pak jsem to celé ještě zahodil třeba 4 pomerančema, takže ono se to nezdá, ale člověk tam sní jako jeden banán a půlku pomeranče, jako fakt to dodá dost energie. A tady to jsem vlastně jedl jako po celou dobu tratě a pak jsem měl teda ještě ty solné tablety a hodně jontů jsem pil a to je vlastně asi už. Úplně všechno, co se týče mojí stravy. Jak jste měl ty maty? Jako co se týče mě, tak mě už od rána bylo divné, že nemůžu moc jíst, protože já si taky rád třeba přes snídaní ještě dám. Čekal jsem, že prostě do té 12. si dám ještě menší oběd, ale ten žaludek už to nějak nepřijímalo. Hlavně jsem byl hned z rána, prostě jsem běhal hodně na ten záchod, byl jsem prostě minimálně 3x a už to mě asi trošičku vytáhlo víc síly, než jsem čekal. A když už jsem přijel tam, tak jsem si dal jedno jabko, druhé jsem nechal Dominikovi, protože jsem nemohl už moc jíst. A na trati už to byl potom průser, že když od 5. kilometru nefungoval žaludek, tak do 5. kilometru, což byla nějaká půl hodina, tak jsem si vzal nějakou tyčinku, co jsem měl sebou, co mám vyzkoušenou. Ta mi chutnala, neměl jsem problém to prostě požvíkat, no ale pak šla vlastně okamžitě ven v zápětí.
vlastně udělal jsem si takový nějaký rekord, že za 3 hodiny jsem si dal 3 gely, což já zase taky nejsem takový gelový člověk úplně. Prostě ono se říká, že když to jednou vyhodíš, tak by si měl dát prostě gel, snažit se narvat do sebe něco a udržet to v sobě. Jo? Ale mně to prostě nešlo. I když jsem se to snažil zajíst cokoliv, tak všecko šlo ven. Takže už na první občertovačku jsem přiběhl takový prázdnější, tam jsem si dal ještě prostě pomeraň, znovu jsem se napil Ionilightu, hodně koly, aby mi to prostě sklidnilo ten žaludek, dal jsem si kolu do softky a prostě pak už jsem toho upřímně moc nejet, protože člověk byl prázdný, zkusil jsem vždycky dát potom gel, ale ani ten gel už mě nedokázal spasit, takže můj závod byl 3 gely, 6 pomerančů na občerstvovačce a 2 tyčinky, co jsem měl svoje. Každopádně mě jak to stíhne, že z toho snědl víc než já, za celý závod. Ale víc toho zase dostal ven, takže. No to je pravda. Ale kolu jsem taky pil na každou občerstvovačce, to je výborné, jako fakt to si člověk dokáže, tak jako jestli to ještě vychutná, nebo tak, fakt jako super. Ne, ale jak vás poslouchám, tak mi dochází, jak je důležité mít jako hodně stabilní žaludek pro ten závod, protože jako já sníst pomeranč a Coca-Colu, tak i když nic nevěším, tak to nedopadlo asi dobře. Já mám třeba tomto jako velkou výhodu, že si myslím, že ale jako, já můžu sežrat, co chci a mě to jako nevhodí. Já jsem říkal, už jsem tady vždycky říkal, možná jsem to říkal v podcastu, že jsem fakt si dal třeba 3 palačinky a že jsem běhal intervaly. Jakože já mám fakt jako na tady ten dobrý žaludek, takže a to bylo jako, že jsem si dělal 3 palačinky, počkal jsem třeba 5-10 minut a pak říkám, dobře, už půjdu, takže. Ne, ale jako upřímně třeba u mě kola a pomeranče právě fungují na ten špatný žaludek, což mám vyzkoušené už třeba z 2. ultra, co jsem kdy běžel v životě, protože jsem věděl, že po 1. ultra jsem měl nějaké problémy s žaludkem a věděl jsem, že se běhá třeba na kolu, pomeranče a rohlík. A svoje první ultra těch 90 km v Novohradských horách, tak jsem dal za 9 pade a běžel jsem to jenom na kole a pomerančích. Neměl jsem ani jeden gel a nic jiného. Jo. Takže prostě záleží i co člověku sedí a co ví, že může sníst při tom, když mu je špatně. Jasně. Jo. Ale když ten žaludek. Fakt jako důležité, že člověk to už má odzkoušené. Přesně tak. Ty ještě nemáš tolik zkušeností, ale zas máš tu výhodu, že můžeš, jak jíst říkáš, všechno. Sníst všechno. Já jsem si právě třeba myslel, že budu jako hodně jíst při tom závodě, protože jsem takový ten typ běžce, že třeba já běžím a vždycky si jako beru jídlo, protože prostě běžím, přikousnu si a tak, že rád jím. Ale třeba během toho závodu jsem myslel a docela příjemně mě to překvapilo, že to tělo jako je schopné fakt fungovat jako dlouhodobě i na tom minimu. Jako, já jsem si vytvořil ten základ, jak jsem říkal, jsem to jako dosnědl před tím závodem a potom. Ale myslím si, že kdyby běžel jako něco delšího, tak by mi to jako potom by se mi to jako vymstilo, že jsem to sněl prostě tak málo. Takže to já uznávám, ale zase jsem jako rád, že jsem zjistil, že to tělo mu stačí prostě. Dal jsem si třeba největší rozměr, jsme asi udělali ty gely. Matěj s tím asi nebude úplně souhlasit, ale že jsem si dal jako jenom jeden gel a ta energie mi prostě jako stačila na ten celý závod. Takže to jsem byl třeba s tou velkou radost. Ačkoliv jsem si ji vzal 6 sebou, tak jsem sežral jenom jeden. Co je podle vás na tom závodě tak obecně je nejtěžší? Jestli to třeba konkurence, ta tráť, ty podmínky, jestli dokážete nějak. Palice? Říkám palice. Jako hlava. Ne, jo, jakože třeba já moc nejsem takový ten, že bych jako prosazoval tu, třeba Matěj tady zmiňoval, jako psychickou přípravu, na to úplně jako nevěřím popravdě. Že jako si nedokážu představit, že jako před tím závodem jako musím sedět, soustředit, já jsem si taky nahrával jako to GPX a třeba ty tratě jako dnes před tím prostě a nejsem takový ten, že bych prosazoval tu psychickou přípravu. Já vždycky říkám, samozřejmě, ta psychická příprava, je, jako no, ta psychika je důležitá. Psychika, ty musíš být prostě. Počkej, psychika jako je důležitá. Takže, ale to si myslím, jako, že už že je jako dlouhodobý proces, anebo je to prostě natura člověka. Takže třeba já osobně nějakou psychickou přípravu úplně jsem jako neřešil, nebo tak, ono je podle mě jako nejdůležitější stejně to, co se jako děje během toho závodu. Takže ta psychika během toho závodu je, jako je strašně důležitá. To, že si to člověk v té hlavě prostě jako, že to nevzdá, že si jako nevymýšlí blbosti a prostě tu hlavu si jako koriguje. To je strašně jako důležité, protože ta hlava během toho závodu tak nějak zabíhá všude. Třeba když jsem se dozvěděl, že oni dva končí, tak moje hlava začala hned, tyjo, a když já mám to trápení s těma křečema a oni už skončili, tak jako taky bych mohl skončit, přeci jako když se tady nebudu trápit, když jako to, a pak jsem si řekl, ne, nemyslím na to, a pak už jsem na to nemyslel. Já jsem vlastně jako celý ten závod jenom jednou pomyslel na to, že bych třeba to vždycky mohl skončit, a to bylo díky těm křečím a díky tomu, že oni teda skončili, ale jinak vlastně celý závod jsem na to ani nepomyslel, že by prostě skončil. Uh-huh. Takže třeba na psychickou přípravu úplně nevěřím, ale myslím si, že ta obecně ta psychika jako je strašně důležitá, to jo. Jak to máš ty? Jo, jako v tom se asi shodneme, že to není jako psychika, že by si procházel trádě, ale být prostě obecně ready celkově se svou situací v životě, se vším.
Což já jsem asi nebyl upřímně v tu chvíli ani. Nebyl jsem schopen myslet třeba jenom na závod. A ať už to jsou prostě nějakým způsobem, to může být pro kohokoliv něco jiného, jo? To může být prostě vztahy, rodina, může to být prostě práce, cokoliv, co tě dostane do nějakých úzkých a v té hlavě nemáš jenom závod a už se běží prostě hůř. A není to jako právě to, na co se máš jako připravit, nebo co se máš naučit tohleto samozřejmě, jako odbourat? Ale, prostě, ale ono třeba i když tady zmíním výborného běžce, prostě Rudyho Krajču, který je skvělý a zabíhá rekordy světové ve své kategorii teďkom. A myslím si, že hodně lidí by chtělo běhat to, co on, tak jsem ho potkal na závodě, kdy se na 40. kilometru na 24 hodinovce vybulil tak, že trefil cílovou konstrukci, protože už nemohl běžet rovně. A nakonec řekl, že to bylo prostě z toho, že měl nějaké problémy v hlavě, že se nedokázal soustředit na závod. Někdy to prostě bohužel nejde. A podle mě, jak říkal Dominik, tak na tom závodě nikdy nevíš, jaká se sejde konkurence, tím, že prostě teďkom všechny závody světové série jsou pod UTMB, tak vždycky bude velká konkurence. To nám absolutně je jasné, že odpadá nějaký jako strach, že by byla malá konkurence někde. A vždycky no, máš něco... Strach z toho, že tam je právě ta velká konkurence. Jo, takhle, jako, že by byla malá konkurence, takhle jsem to myslel. No ty jsi to tak řekl, ale takhle to pro mě není, jakože jak to kdy myslel. Já to myslel tak, že, jako, že, tam, že právě máš strach z toho, že tam je velká konkurence. Jo, no, tak jasně, nějaký jako ano, nápor ano, prostě, jo, ale na ten výsledek. V tomhle ta psychika asi nehraje roli, když víš, proč tam jdeš. Jestli tam jdeš vyhrát, tak ano, to může být, ale jestli jdeš prostě doběhnout, tak ti to je jedno. Kdo je před tebou, kdo je za tebou. Ty řešíš sama sebe, jestli doběhneš, jak seš na tom a neřešíš, jestli seš pátá, padesátá a nebo stá. Jo. Trať vždycky nějakým způsobem řešíš, máš relativně nastudovanou, co tam je, kde máš přidat, kde máš ubrat. Takže za mě furt je nejvíc ten člověk a ta psychická pohoda. No hlavně na tom je asi nejlepší to, že když ty jsi zmínila několik jako aspektů, které to můžou ovlivnit, jako je třeba ten povrch, jako je konkurence, jako jsou třeba podmínky, že to počasí nebo cokoliv, no, tak ono to vlastně jako vždycky se všechno jako stejně vrací v té psychice. Že jako záleží vždycky na tobě, jak to všechno jako vyhodnotíš. Takže i když tam máš jako to nejsračakatější počasí, tu největší konkurenci a tak dále, tak stejně to vždycky jako se vracíš té hlavy zpátky, protože si řekneš, že vždycky to je o tom, jako jak si to interpretuješ. Takže pokud to samozřejmě začneš řešit, že tam je velká konkurence, tyjo, začíná pršet, začíná mi mrznout ruce a začneš to jako strašně jako omílat a tak dále, tak samozřejmě že to jako zlomí. Ale vždycky se to jako všechno stejně jako obloukem vrátí k tomu, jak to vyhodnotíš ty v té hlavě. A já jsem třeba potom si zpětně řekl, že sám na sebe, jsem si říkal, jako, že jak to, že se mi vlastně jako běželo tak dobře, nebo že jsem vlastně ani nezažil jako krizi, protože jsem jenom jednou, když jsem měl ty křeče, ale to bylo takové, že mi to jako něco bolelo, pak jsem i ty křeče všechny stehne, takže to vždycky bylo jako spojené s nějakou jako fyzickou bolestí. Ale že by ta hlava až tak jako vypínala, to jsem nezažil a pak jsem si uvědomil, že jsem si to celé zhodnotil zpátky. Já jsem zjistil, že jsem jako celou dobu běžel s prázdnou hlavou. Protože já si nespomínám na to, že bych na ničím přemýšlel během toho závodu. Já jsem prostě běžel a takový jako, že ono se vždycky říká, jako, že máš tím přítomný okamžik a tak dále, jakože já nechci tady se jakože dávat do nějakých jako EZO věcí, ale myslím si, že na tom závodě jsem jako poprvé zažil, protože já při běhu strašně hodně přemýšlím, když jako trénuju, nebo si nám sluchátka a kolikrát zjistím, že stejně tu hudbu neposlouchám, protože stejně přemýšlím, ale během toho závodu jsem absolutně nepřemýšlel a to si myslím, že byl jako ten největší plus. Já jsem vlastně plánoval, že budu celou cestu poslouchat hudbu. Tak tu jsem neposlouchal, pak jsem si chtěl nasadit sluchátka na druhé občerstvovačce, vyběhl jsem a za 30 minut, ani ne, za 20 minut jsem zjistil, že tak fouká vítr, že mi za fluku ty sluchátka odletí z uší, tak jsem si se zandal zpátky, takže jsem vlastně celou dobu běžel jako bez sluchátek, ale nespomínám si, že bych na ničím jako přemýšlel. A dokážeš říct, čím to jako bylo? Jakože... Podle mě jsem prostě jako byl v tom, já jsem si prostě běžel jako tak nějak svoje, jakože, že jsem prostě vypnul tu hlavu. Soustředil jsem se na to, abych to doběhl a byl jsem prostě jako v té přítomnosti, tak jsem se prostě díval pod nohy, díval jsem se na okolí, díval jsem se, kdo je přede mnou, přemýšlel jsem nad tím, jakože přemýšlel, ale jako v rámci toho závodu, jako třeba co bych si měl dát nebo tak, jestli jako hodnotil jsem sám sebe, ale to furt beru jako takovou tu přítomnost, takže a to si myslím, že byla taková moje jako výhra, že jsem prostě byl furt jenom v té jedné chvíli. Až na konci se to lámalo, protože jsem přemýšlel nad tím, když už konečně budu na konci. Jo, tak tam už na konci byla fakt velká zima, to můžu potvrdit, že jsem se bavila i s jedním závodníkem, co fakt skončil skoro jako až na konci, protože mu prostě byla zima a už to jako nezvládl, takže ty podmínky byly fakt jako náročné.
Jak hodnotíte třeba atmosféru toho závodu? Pro tebe to byl vlastně první evropský takový velký závod, ty si to už běžel tuším po třetí, tak jaká je atmosféra teď, ještě když je to nově pod tím UTMB, tak bylo to pořád takové rodinné, anebo? Ne, ona ta atmosféra na té Istrii je asi furt stejně skvělá, jako to samé asi na UTMB, to samé asi všude na zahraničních závodech mi přijde. A jako upřímně, Istrie nikdy nebyla úplně rodinný závod, protože ona je skvělá, je taková jako komornější oproti dalším akcím, ale ono to dělá furt jeden pořadatel, ono se nezměnilo to, že to je by UTMB nebo něco, ono to dělá prostě jeden pořadatel a ta závodní atmosféra byla super. Byla škoda, že třeba na ty doběhy cílové prostě pršelo, takže lidi nemohli stát okolo tratě, nemohli tleskat, nemohli fandit a takové, takže kluci to měli v těch posledních částech trati takové hořko-sladké, protože doběhli do cíle, ale moc lidí jim tam netleskalo, většinou jenom rodina. A když člověk dobíhá a vidí fakt plné, když to řeknu, tribuny lidí, kteří jim tleskají, tak je to strašně super. A za mě ta atmosféra je pořád úžasná, organizátoři byli skvělí, že tam pro ty závodníky byli i v takovém počasí. A myslím si, že prostě se vyplatí vyjet ven už jenom kvůli té atmosféře toho závodu si to zkusit. Já to asi nemám úplně jako s čím porovnat, takže za mě je to takový jako asi komorní závod, jakože abych to tím, že to je pod UTMB, ale řekl bych úplně jako, že je to nějaký jako velikán nebo tak, ale v tom se mi to možná jako líbilo, že tam prostě není jako hala lidí, já moc nemám rád lidi, takže že to bylo takové jako komorní, vlastně bylo dobře. A to, že tam jsou lidi, tak samozřejmě jako Maťo říká, že to je pěkné, ale já jsem třeba potom už tím, jaké byly podmínky jako na straně takovém tom modu, že jsem se fakt jako těšil, že budu na konci. Takže já jsem to vlastně jako vůbec neřešil, já jsem ani vlastně neviděl, tam je moc nebo málo lidí, já jsem to prostě tak jako proběhl a úplně jsem viděl takové to, tyho, tam už to končí a tam už čekal vlastně brácha a Matěj a to bylo pro mě jako všechno. Takže to sice mě trošku, nejvíce mě asi jako mrzelo to. Trošku jsem se těšil jako na takovou jako finisherskou medaili, takže to bylo takové, že to bylo jako schované tam v nějakém kamrlíku, protože venku prostě byly hrozné podmínky, tak všichni byli samozřejmě schovaní, takže jsem tam jako vešel, tam člověk vidí jako lehátka, někteří tam na kapačkách, do toho ti tam přijde někdo jako nasadit prostě medaily a u toho vedle tebe stojí typ jako s mikrofonem, který kouká ze dveří a dívá se, kdo dobíhá vůbec a vlastně moderuje to celé jako ze dveří schovaný, ale zároveň jako tak trošku venku, takže v tom mi to přišlo takové jako trošku škoda, že to bylo potom takové jako odbitější, ale oni za to nemohli. Prostě ty podmínky tomu nehrály, takže byla zima jako prase. Co říkáte třeba na organizaci? Bylo tam něco, co by se změnili? A nebo bylo všechno OK? Všechno v pohodě? Ty jo, jako za mě bylo asi všecko úplně v klidu. Bohužel teď jediné, co můžu říct opět, tak nesklamalo to, že i když to přešlo pod UTMB, tak se vysrali na nějaké tvrdší postihy a takové věci. Když jsem potkal prostě Chorvaty mimo občerstvovačky, dávat Coca-Colu, být tam prostě jako support mimo občerstvovačky, což je prostě zakázané a penalizované časově, tak prostě tam se nic nezměnilo, takže člověk mohl mít do sebe jakoukoliv vybavu, protože ho zkontrolovali jenom prostě na tom při registraci a pak už nic. Což je takové za mě trošku škoda, protože dává to prostě podnět všem, že můžou podvádět opět. A to mě na té Istrii vždycky trošku mrzelo. To samé mi vlastně říkal tata, že když dobíhal na ty poslední občerstvovačky a byla kosa jako prase, prostě všichni stomilovkáři tam fakt malem umírali zimou, protože už tam byli dlouho a byli unavení, tak nikde na občerstvovačce nebyl teplý čaj. Nebylo k sehnání teplého čaje a jediný teplý čaj tam měli pro Chorvaty, jo, zase, jo, což mu vyloženě řekl někdo z organizátorů, že ten teplý čaj je pro Chorvaty, což mi přijde takové trošičku sketchy v těchto podmínkách. A to je asi jediné za mě, jinak organizačně vyloženě povedený závod, není tam chyba, není tam nic, jo, takže vždycky se nám dostalo asi té nejlepší pomoci kdekoliv, kdykoliv a je to zvládnutý závod, už to běží minimálně, říkali 10 let, takže. Jakože třeba mi to obecně asi to podvádění úplně jako nevadí, protože se mi to osobně dotýká.
protože tam nejsem proto, abych jako se nějak, jako, samozřejmě kdybych s někým jako závodil o bednu a ten jeden bych viděl, že podvádí, mě to samozřejmě jako rozčilovalo, ale vždycky si říkám, že oni tím škodí jenom sami sobě, že si to jako neužijou, že vlastně jako nejdou do té roviny se všema, že když jsme v tom spolu, tak v tom jako všichni budeme spolu, že tím vždycky škodí jako jenom sami sobě a ono se jim to jako nějak vrátí, asi tak bych to řekl. A co se týče té organizace, jediné, co mi trošku mrzelo, tak že mi přišlo, že ty občerstvovačky byly takové jako málo rozmanité, co se týče jako té nabídky, vlastně na každé občerstvovačce bylo úplně to stejné. Takže já jsem přiběhl, vždycky jsem se podíval, co tam je, a jsem vždycky skončil jako toho banánu s pomerančí, protože nevím, no, jakože možná bych tam příště dal takové jako různorodější jídlo, protože člověk prostě, podle mě jako člověk potom potřebuje něco takového, si řekne, tyjo, to jsem tady ještě neviděl, prostě tak na to mám zrovna jako chuť a to úplně jsem, vůbec mě to nenapadlo, ale zrovna tohle to mám úplně jako mega chuť, takže mi tam jako chybělo, takže když jsem běžel, tak jsem přesně věděl, jako co tam najdu a to je možná něco, co mě trošku mrzelo, ale nevím, jak je to na ostatních závodech, ale co jsem tak slyšel, tak je to, že jsem tam jako rozmanitější. Tak ono je to tak, že vlastně i ty třeba polívka, rýže a takové, tak pro ty závodníky z těch dlouhých tratí to bylo to předtím. Jo. Takže na té 60 zase nepotřebuješ takovou rozmanitou stravu tím, že tam prostě je to relativně ještě rychlý a krátký závod, když to blbě řeknu. A člověk tam fakt prostě potřebuje mít vyloženě jenom tu sílu z toho cukru. Tak to doufám, že ti, co běželi 40 a 20, tam jenom slupky opomrnit. Ale jinak jako jo, jinak na větších závodech samozřejmě třeba na UTMB a takové, tak bývají třeba tortily a takovéhle věci. Já jsem se to právě těšil, že se tam najím, tyjo. Já to takové to jídlo jako tortila tako, tak jsem se právě to těšil, tyjo, říkám. A třeba v Chorvatsku tortila tako. Ale tak to je takové, jako, že standard. Ne, to se dává. To se hodně dává právě, toasty, já to jsem se teď těšil. Třeba Američani dávají vařené brambory ze soli normálně na občerstvovačce. Vařený brambor ze soli je prý jako nejlepší na žaludek, jako fakt čistě takový, jako jenom prostě vařený brambor ve slupce. To tam byl si takový standard, že byla čokoláda, čipsy, citron, pomeranč a banán. Ano. A pak tam možná ještě jako něco bylo, ale to už nevím, co to byly nějaké preclíky a takové věci. No, takové prostě ten základ. Takové no. Kravinky, no, takové ty preclíky z kafandu, za 10 korun to bylo. Pojďme k hodinkám. No, tak my víme, že rád jíš, takže co jste měli za hodinky? Tak já jsem měl teda, nebo oba jsme měli Fenixy Zero Mix na nylonovém řemínku. A co bych tomu řekl, tak vlastně my jsme takoví jako propagátoři chytrých hodinek, ale abych řekl pravdu, tak vlastně já jsem se nastavoval před tím závodem jako to Pace Pro, jakože tady mi měl ukazovat, jako kolik poběžím, měl jsem tam Climb Pro, měl jsem tam i navigaci a všechno. Ale musím teda uznat, že mi strašně sedělo to, že jsem se na to vlastně ani nedíval. Já jsem si vlastně zapnul začátku hodinky. To neříkej. No, to jsem se právě ale chtěla zeptat, protože vy jste asi před 14 dny měli podcast, co si nastavit na hodinkách při závodu. Ale já jsem tam říkal, už tam jsem říkal, že mám plánu si nastavit jako obrazovku, kde budu mít to minimum. Uh-huh. A jak už jsem viděl ty tepy jako před tím závodem, tak jsem si řekl, že když se na to budu dívat, tak mi to jenom... On se díval a děje se, jak to dopadlo. Takže já jsem se podíval z dobrého důvodu, jsem věděl, takže, že je něco špatně. Takže jenom čas nastavit ideálně. Ne, já jsem si ta obrazovka s časem je ideální, mít aspoň jednu. Ne, já jsem si nastavil teda obrazovku, kde jsem měl úplně všechno, takové ty jako důležité informace, jako je tepovka, měl jsem tempo, průměrné tempo, prostě fakt jako úplně všechno. Potom jsem měl druhou obrazovku, kde jsem měl čas, tempo a kilometry. A pak jsem měl takové to jako navigace, Climb Pro, Pace Pro a podobně. A jediná to, co jsem se celou dobu díval, tak byla vlastně ta 10-3 údaje, jenom to byly ty stopky, vzdálenost a tempo. A vlastně mi to přišlo, že nic jiného jako nepotřebuju. Mm-hmm. To mi přišlo úplně jako super 3 nejdůležitější údaje. A tu navigaci jsem spuštěnou v pozadí, takže když jsem byl na té obrazovce, vlastně, jakoby, kde mám ty 3 údaje, tak mi to stejně ukazovalo, pípalo, kde mám odbočovat. Takže navigaci jsem měl nastavenou. Dost mi pomáhal, že člověk si jsem tam jako nebyl úplně jistý a teď mi jako navigace pípla, to bylo fajn. Jediné, co mě trošku překvapilo, že to GPX měli špatně nahrané na těch stránkách, že mi to vlastně ukazovalo třeba, že jsem měl běžet jako podle navigace doleva, ale teď jsem viděl praporky vpravo. Tak takové jako, tyjo, tak čemu mám jako teď věřit? Čemu jsi věřil? Věřil jsem praporkům, běžel jsem podle praporku a stejně mi to potom navedlo úplně na stejnou cestu, nebo to bylo jasně jedna cesta takhle a druhá cesta takhle, oni se vlastně potom spojili. Takže to byl úplný kousíček. Ale myslím si, že to mi hodně pomohlo, že třeba vlastně my jsme takový propagátoři chytrých hodinek.
A když jsem na tréninku, já to fakt jako hodně řeším, ty čísla, dívám se na to, hodně mi to pomáhá, jako abych si v tom jako udělal nějaký pořádek, viděl nějaký ten progres, sledoval sám sebe, ale během toho závodu už mi to přijde potom takové, že ty čísla už nejsou důležitá. Jako nejdůležitější je prostě dávat tu levou předpravou a neposrat se z toho. Mm-hmm. A když jsem měl ty tepy 164, tak během tréninku bych si řekl, tyjo, a sledoval bych to celou dobu, řekl, že něco je špatně, ale mám ten čas jako přemýšlet, protože se za chvilku vrátím domů a bude mi dobře, ale během toho závodu, jako když zjistíš třeba na 10., že máš vysoké tepy, začneš nad tím přemýšlet a ti to potom zlomí. A to jsem nechtěl, tak jsem si prostě nastavil jenom to nejdůležitější a myslím, že to fungovalo. A půjdu do toho i příště určitě, možná už jako navždycky to takhle budu mít. Já, co se týče hodinek, tak pořád mám to samé, já jsem měl zapnutou nejvíc obrazovku, prostě Climb Pro, abych věděl, jaký kopec mě čeká po Climb, případě. Climb Pro jsem taky, no, jestli si můžu ještě dodat Climb, děkuji, jsem to připomněl, Climb Pro jsem taky používal, výborná věc, to mi vlastně ukazuje na grafu, jako v jakém, jaký jsou před mnou kopce a kde se zrovna nachází na té trati ve výškovém profilu, to jsem taky používal, abych se naházel na špínu, že jsem měl tři obrazovky, ale si nedlužit toho, první pokračuj. V pohodě, ty jsi to řekl za mě, takže já jsem měl tohle nastavené. Díval jsem se vlastně jenom na tohle, aby si člověk dokázal orientovat, jak dlouho má třeba ještě na to se najíst do kopce a pak samozřejmě, když zbíhá z kopce, jak je blbost jíst a ztrácet tam čas, jsem se koukal na to, pak jsem měl samozřejmě, já jsem teda měl hrudní pás sebou, což už asi neudělám, protože jsem zkusil druhý hrudní pás a vlastně oba mě odřeli, takže asi proto nejsem úplně stavěný, abych běhal dlouhé tratě s hrudním pásem, tam jsem se podíval na tu tepovku sem tam, což jsem viděl, že prostě furt nepadá. A pro mě, pak jsem to přepnul na Climb Pro a když už bojuješ s tím, abys vůbec přežila na té trati, tak ti jsou hodinky úplně jedno. To už si říkáš, že prostě se nemusíš dívat na to, jaký máš čas, kde jdeš nebo něco, protože jsem šel prostě v chumlu lidí, viděl jsem, že jdu dobře, tu trať znám, takže prostě jenom to Climb Pro jsem měl puštěné. A asi upřímně na UTMB budu mít úplně stejnou obrazovku, jenom Climb Pro puštěnou a nemusím mít nic jiného. Kdybyste to měli nějak zhodnotit, co vám ten závod dal a vzal a jestli si tam teda budete vracet domů, ty už si to nějak jako načal, že teda asi příští rok určitě poběžíš, tak jaké máte třeba i ambice v rámci toho závodu příští rok? Já si myslím, že hlavně příští rok, teď když už já jsem asi zjistil, jako co mi sedí, jako ať už třeba tréninkově, anebo i jako styl závodu, protože se mi jako líbí tady tyhle ty prostě jako horské závody, takže do toho asi se budou úplně nejvíce, nebo ty kopce mě asi obecně jako baví, vlastně jsem zjistil, že na konci toho závodu, když těch posledních 23 kilometrů bylo bez kopců, tak mi to spíše jako štvalo, než bych byl jako šťastný, protože já jsem si dobře říkal, tyjo, do 45. jsou kopce a pak už to bude jako lahoda. A pak jsem jako vlastně zjistil, že mi to jako hrozně chybělo, a že mi to jako nebaví, protože když běžíš po té rovině, tak musíš furt běžet. No ale když tam máš ten kopec a je tam jako fakt stoupák, tak můžeš chvilku jít a jako vlastně si jako odpočíneš, takže to zní jako paradoxně, ale vlastně mi to jako dělalo dobře, že jsem prostě jako vyběžel, šel jsem chůzí, člověk zavírá trošku jinými svaly, já ty kopce chodím trošku jako jiným způsobem, než běhám, protože běhám spíše na střed chodidla, ale když jdu kopce, tak chodím spíše na patu a tím, že myslím si, že mám jak tak silné stehna, když chodím na patu, tak mi to potom tahají stehní svaly. Takže to pro mě jako byla výhoda, že jsem vlastně jako střídal ty záběry jako těch různých svalů, ale když potom běžíš, tak používáš vlastně to stejné. No a to jsem se dostal někam úplně, na co se ptala. Zhodnoť závod. Takže, ale zároveň mi to hodně dalo, že mi to zase jako namotivovalo. Když jsem vlastně jako doběhl, tak jsem si všiml sám sobě, že nejsem ani moc šťastný, že takové to jako, tyhle, konečně už jsem v cíli. Ale a potom až další den jsem si vlastně jako řekl, jako, že jo, to jsem doběhl, tady to jako jo. Jo, fakt jsem to doběhl, jakože, a najednou jsem jako byl takový jako šťastný a vlastně už předtím, než jsem začal jakoby startovat, tak už jsem říkal Matějovi, že ten třeba jeden rok, dva roky si to budu užívat ty závody a potom už na to tak nějak, jako, že to dám do upozadním, ale zjistil jsem vlastně, jako, že mi to tak jako namotivoval, jsem si říkal, že bych to mohl zaběhnout rychleji, že bych tam mohl třeba i něco už dokázat třeba příště, když potom ten trénink jako bude lepší, popracovanější, budu hlavně mít více naběhané a ty zkušenosti. Tak mi to vlastně dalo to, že bych se tam jako chtěl vrátit a třeba i běžet stejnou distanci, ačkoliv se vybízí, že bych třeba mohl zkusit tu větší, tak spíše mi láká jako běžet úplně tu stejnou a jenom tam jakoby zaběhnout něco lepšího. A co mi to dalo, tak že jsem to prostě jako schopný zaběhnout, protože to samozřejmě můj první závod a byla to moje maximálka, takže to mě to dalo strašně, strašně moc. A co byla další věc, tak mě strašně potěšilo, jakoby kolik lidí okolo mě sledovalo. Jakože ta podpora, jako vlastně
rodiče se na mě jako sledovali, když jako úplně přesně jako nevěděli, kde se mají dívat, tak si to jako sami zjistili a tak vůbec se mě jako na to neptali. Možná bráchy se to ani nevím. Přítelkyně mě sledovala vlastně celou dobu, to mi jako dělala takové, protože ona ten můj běh jako, ona to respektuje, ale zase není úplně taková, jako že by to tak prožívala se mnou, což chápu, protože není to pro každého, ale během toho závodu mě vlastně jako celých 8 hodin jako sledovala, že fakt jako u toho seděla a psala mi úplně jako pokaždé, když jsem byl na všem, že mi psala, nebuď tam tak dlouho, co tam děláš tak dlouho, běž už pryč, nebo třeba mě jako informovala, neustále mi skandovala, vtím nebylo, že mi posílala hlasové zprávy, ale když jsem na telefonu jsem vůbec nebyl prostě, no. Takže já jsem viděl jenom ty zprávy, ale mě poslala hlasovka, já jsem to stejně jako nepustil, ale potom jsem si to jako zpětně pouštěl, takže to bylo super a vlastně mě to jako velice potěšilo, kolik lidí jako mě sledovalo, nejen jako z okolí, ale třeba i potom, když jsem to nahrál na Stravu, tak kolik lidí mi tam ještě jako napsal třeba z našich fanoušků z YouTube, nebo že mě sledovali, nebo mě tam někdo psal třeba, že byl s dětskama v kině, že jako mě sledoval, jak si vedu a tak říkám si, to je super, to je jako, že s ním fakt jako udělá ten čas a sleduje nás, takže to mě jako strašně potěšilo a namotivuje mě to k tomu, že kdyby běžel nějaký další závod a ono by se to opakovalo, to tak jako budu tak nějak tušit, jakože kolik lidí to sleduje a třeba mi to ještě nějak jako nakopne, abych trošku běžel rychleji. Takže mi to dalo strašně moc. Mati, jak ty to hodnotíš? Já jsem čekal, že tahle otázka asi přijde. A pro mě to byl bohužel další z mnoha závodů, který nějakým způsobem tělo, hlava a Mates prohrál. A musím říct, že čtvrtý den po závodě přišla velká facka. Konkrétně včera prostě přišla velká facka pro mě. Byla pro mě strašně důležitá. Večer jsem nedělal nic jiného, než že bych přemýšlel nad tou jednou a určitou věcí. A prostě je hodně věcí, no co které... to je, sakra? To si nechám pro sebe. Tak co to zmiňuješ? Je hodně věcí, na kterých je třeba makat. A je si třeba uvědomit, jestli ještě chci běhat, a nebo jestli už se chci věnovat něčemu jinému. Já vím, že chci běhat. Byl jsem strašně nadšený i z toho, jak nám právě psali ti další lidi. Ze začátku jsem prostě byl z toho hodně psychicky špatný, že vlastně ti lidi se na nás koukali a byl jsem velkým zklamáním v tu chvíli. Sám pro sebe, tak pro ty lidi samozřejmě. A moc děkuju všem, co mi napsali prostě slova chvály, moc děkuju všem, co mi dali like na ten závod. A taky děkuju Viktorovi Spalkovi, který to napsal úplně skvěle. Ten napsal, že litovali hodně lidí, že to už nemusí. A ať se podívám na to, co bylo špatně, vyhodnotím to a na příští závod už jdu s tím, že to je opraveno. Takže přesně takhle to hodnotím, vyhodnotit, co je špatně, připravit se. A sezóna se teprve rozjíždí, pro mě to je důležitá sezóna letos a rozhodně vím, že na tom konci jsem schopný zaběhnout dobře. Co se týče toho, jestli se tam vrátím, tak určitě Istrii nezavrhuju, ale v tomto termínu nebo asi 2 týdny později po Istrii bývá většinu času Madeira, kde bych se chtěl také vrátit. Takže uvidíme, jak prostě příští sezona bude vypadat. Rozhodně neříkám, že na Istrii nepojedu, protože to je skvělý závod. Možná ta nejdůležitější věc, ještě co bych dodal, takže tím, že jsem doběhl, tak samozřejmě jako byl jsem unavený, ale myslím si, že to bylo hodně jako díky těm podmínkám, ale cítil jsem, že ještě jako v sobě mám jako dost síly. Takže mi to dalo to, že a navíc i po tom závodě jsem paradoxně, samozřejmě jako skončil ten závod a začala mi taková ta zimnice, to jako by teď mi úplně stuhly ty nohy najednou. Ale myslím si, že uběhla tak půl hodinka, já jsem si potom dal sprchu, stál jsem asi 20 minut za záchodem a čekal jsem, jestli se vyzvracím nebo ne. Nakonec jsem se nevyzvracel a pak jsem si vlastně jako lehnul, protože jsem se neskutečně jako klepal, ale to je myslím takový jako standard toho ultra, že člověk potom to tělo najednou jako by to všechno vypne a prostě si neuvěřitelná zimnice, ty jsme vlastně taky zimnici. Takže, a to jsem měl i po Everestingu, to úplně to stejné. Ale asi tak po hodince najednou jsem se jako tak spravil, myslím si, že jsem se na tak jako povolil celý a mohl jsem vlastně jako, já jsem byl vtipný, že z nich tří, co si jako brácha, Matěj a já, tak že jsem vlastně potom vypadal vlastně jako nejlíp, protože ten chodil jak stará bába, protože ty záda, brácha ten zase stehno, takže zase jako jen tak jako na té jedné noze a teď jako já si myslím, že mi najednou už ty svaly zase povolili a že můžu chodit. Další den jsem se vlastně jako probudil, byl jsem schopný se i rozběhnout, což za mě bylo jako velice pozitivní. Včera už jsem šel běhat třeba a měl jsem to už 3 dny po závodě, vlastně jsem
jsem čel, ale dostal jsem překvapený, jsem byl schopný, že třeba i tempo jako 4:40, nebo tady neříkám, že to je moudré, ale mi strašně chytlo, abych šel na záchod, takže jsem musel. Takže já jsem běžel slovo, abych se neposral, takže vím, že to není moudré, ale bohužel mi je to, ale takže to jsem tím zjistil, je, že jsem možná jako, že jsem mohl vymáčknout jako trošku víc, že tam ještě ta síla zbývala a ačkoliv ty tepy byly takhle vysoké, tak možná kdybych byl jako v normálním stavu a ty tepy by byly ještě nižší, tak bych jako paradoxně mohl sebe ještě vymáčknout jako trošku více. A vlastně další den jsem byl úplně jako v pohodě, takže si říkám, že jsem byl velice překvapený, jak rychle jsem zregeneroval a jsem potom jako dobře spal. Vlastně v ten den, kdy byl ten závod, tak samozřejmě vlastně jsem se vůbec neprobouzal, to mě překvapilo. Já jsem prostě lehnul a spal jsem. Sice ten hluboký spánek samozřejmě žádný nebyl, protože to srdce prostě furt bylo, ale další den už hodnocení spánku jsem měl nějakých 80 nebo někoho, a to jsme ještě pili. Jsem si říkal, tak to je. Takže možná bych spíše, možná jsem běžel po své možnosti. ještě to teda doplním, jak Dominik vlastně říkal, že jsem měl nějaké záda, to tu ještě nezaznělo, tak samozřejmě tím, že jsem byl prostě totálně slabý. Já mezi tím zapnu tu kameru. Tak jo, tím, že jsem byl prostě totálně slabý, tak samozřejmě už jsem potom z kopce zbíhal, jak to šlo, takže jak kvasimodo, snažil jsem se prostě dát jakoukoliv sílu do toho pohybu dopředu a to samozřejmě jak přes špičku, tak přes patu a když jsem šel přes paty, tak se mi to samozřejmě ta bolest dosadila v zádech, v kyčlích a potom nakonec i v obou kotnicích, které jsem prostě několikrát protočil, už bolelo celé tělo. Takže prostě bylo, jak bylo a v tomhle tom to byla smůla. Ještě kromě toho, včera jsem se na chvilku ještě díval na náš oblíbený motivační film Rockyho. A tam to prostě bylo jednoduché. I když prostě Rocky trénoval a neměl do toho ten drive, tak mohl být dobrý, jak chce, ale pokud do toho neměl ten prostě 100% zapálený drive a myslel na něco jiného, tak můžeš mít naběhané prostě objemy, cokoliv, ale pokud tam není ta hlava správně, tak nemáš co dělat na závodě a s tím já souhlasím. Měl jsem výborné týdny před závodem, kdy jsem měl přes 100 kiláků, předposlední týden jsem měl prostě 130, 14,5 hodiny odtrénované, cítil jsem se dobře, ale prostě pokud tam nebyl ten drive a ten eye of the tiger, když to tak řeknu, tak to prostě bylo, jak bylo. Takže i tohle je potřeba změnit. Poslední taková nějaká myšlenka. Co si říkáte, že jsem se ještě nezeptala a chtěli byste nějak jako tak nějak doplnit nebo zmínit, co jste si říkali, to musím ještě. Já bych spíš asi zmínil jako nějaké třeba tipy, které jsem zjistil. Tím, že to bylo moje první ultra, tak se vlastně teď můžu trošku otevřít oči všem, kteří třeba poběží jako své první ultra, co jsem já zjistil, tak sůl je strašně důležitá. Ty solné tablety mi jako fakt doslova zachránily prdel a příště už bych jako bez nich neběžel. Takže každému, kdo poběží ultra, tak si by se měl jako nastudovat tu sůl a zadat si ji prostě k sobě. Co bych určitě doporučil, tak je třeba ten toules, co mám jako na ty tyče, nebo vymyslet si prostě jako nějaký způsob, jak jako dobře uchytit ty tyče. Viděl jsem tam vlastně jako spoustu jako prapodivných způsobů, kdy jako na nich skákalo a tak dále, takže pokud poběžíte nějaké ultra, poběžíte s tyčema, tak prostě popřemýšlejte nad tím, jako kam to fakt upevnit a vyzkoušet si to pořádně. A určitě bych doporučil ty rukávy, protože to prostě nic neváží a jako je to strašně jako dobrá věc, takže ty rukávy bych rozhodně doporučil. A nevím, co mám ještě takový, co jsem zjistil. Možná jo, že je strašně dobré, když se na někoho zafixuje člověk jako na tom závodě, protože mě strašně hodně pomáhalo, že mě kolikrát jako někdo předběhl třeba, ale já nemyslel to, abych ho jako nechal jít, tak jsem si vlastně jako řekl, že půjdu za ním. A já jsem ho tak jako sosal tak trošku, protože on jako šel, dobré tempo a tak, a já jsem se napojil za něho a šel jsem přes tím tempem. On mě fakt jako třeba ten kopec jako vytáhl. Mm-hmm. Úplně jako skvělá věc. A potom třeba jsem zase prostě se běh a pak jsem cítil zase takovou jako slabou, zatím mi zase někdo přeběhá a říkám, ne, zafixuju se na něho. A mi to jako strašně pomáhalo, když jsem třeba jenom šel ve stejném rytmu jako on. Ono to možná si to ten člověk si to určitě potom jako všimne. A my jsme jako fakt klapali s tyčkama úplně stejně, my jsme s tou kadenci všechno. A já jsem šel třeba 2 metry za ním. Takže možná to tomu jako běžci je nepříjemné, ale myslím si, že on to ví a mě to třeba hrozně jako pomáhá. Takže spíše nenechat jako ty ostatní jako utíkat, ale tak trošku jako se na nich přiživit a využít to. Mě to třeba hrozně pomáhalo a vlastně posledních 10 km jsem třeba běžel se Slovincem, se kterým jsme se tam úplně po náhodě potkali a my jsme se jako fotách předbíhali, protože jsme už tak byli jako nalezení na stejné tempo.
a běželi jsme ve sněných sračkách. No a potom jsme se vlastně na sebe, my jsme potom šli přes takové jako fakt jako největší bláto a on se na mě tak jako usmál a ptal se mě jako jaká jsem trať, asi aby zjistil, jestli spolu závodíme nebo ne, tak jsme teda zjistili, že jsme na stejné trati, ale místo toho, abychom samozřejmě spolu závodili, tak jsme se úplně normálně běželi vedle sebe. A já už jsem potom byl takový, jakože jsem se fakt strašně těšil do cíle, ale on jakože to asi cítil, tak běžel jako přede mnou. Já jsem běžel za ním a mě to samozřejmě nutilo, prostě abych jako běžel, protože on běží, já běžím, běžíme spolu, tak prostě poběžím za ním. Potom asi po 5 kilometrech on jako najednou už jako začal taky už jako stagnovat a já jsem to na něho cítil, ale já už jsem se v tom měsíci cítil dobře. Uh-huh. Tak jsem zase šel já metr před něho a dobil jsem to jakoby, a já jsem zase ho vedl jakoby, k tomu cíli a to si myslím, že jsme si strašně moc pomohli. Jakože to se to fakt nezdálo, to bylo jako pro nás oba jako obrovská pomoc. Já jsem o tom i děkoval v cíli a myslím si, že pochopil, jako proč mu děkuji, ačkoliv jsem mu to nemusel jako nějak vysvětlovat a on taky, takže jsem si to jako pěkně. Takže to je za mě jako úplně superové, prostě to jako fakt se zafixovat na někoho. Já vlastně jako nejsem typ, že bych si s někým úplně povídal během toho závodu, ani jsem si s někým nepovídal, s tím Slovincem jsem prohodil jako nějakých pár slov, ale to, že si s někým povídáš, ještě neznamená, že, jako, že nemusíš tam být jako tak nějak s ním, protože on ti jako fakt pomůže, aniž by to tušil. Co byla za otázka? Ne, já jsem říkal, že to bylo rozvedené tak daleko, že... Jenom nějaké závěrečné myšlenky, co třeba ještě nezaznělo a jo, fakt tak, si to chtělo. Určitě jsme to říkali už v minulých podcastech, já to asi jenom zopakuju, všechno si vyzkoušet dopředu do toho závodu, mít tam prostě vyzkoušené hadry, mít vyzkoušené, jak se jde s tyčkama, mít vyzkoušené gely správné, mít vyzkoušenou prostě stravu, co vám sedí, všechno mít vyzkoušené dopředu v těch dlouhých tréninzích, co by měly být předtím v kopcích. Nějaké třeba 2-3 hodinové tréninky, vzít si tam veškerou výbavu a takové, člověk přesně ví, co nosí. A myslet i na tom, když to vezmu ještě z druhé strany, tak myslet i na to, že ten závod nemusí jít právě jenom dobře a připravit se na to, že člověk nemusí jít třeba podle jeho plánu, co si dal, ale že ty plány se můžou dynamicky měnit podle toho, jak člověk bude vypadat v závodě. A jak říká Dominik, hlavně se z toho neposrat. přesně tak. Jo, ještě bych zmínil ještě poslední věc a to je, že lidi by se podle něj měli naučit s tyčkama. Já jakože neříkám, že jsem nějaký expert na tyčky, jo, ale že by se měli zaměřit jako na posílení vršku a na tu práci s těma tyčkama. Já jsem tam viděl jako tolik běžců, kteří jen tak jako pokládali ty tyčky jako na zem. Říkal jsem si, že vlastně jako jenom si přidávají zátěž na ruce. Ale třeba já, i když si myslím, že s tím mám jako tolik zkušeností, takže si je fakt jako dávám jako pod sebe a zaberu jako tím vrškem a myslím si i tím, že třeba jak tu sílu v tom vršku mám, takže mi to jako hodně pomáhalo. Mm-hmm. Takže třeba pokud někdo se chystá na nějaké ultra s tyčkama, tak prostě nemyslíte jenom na to, ať je to vyklepané v těch nohách, ale prostě ať je tam síla i v té horní části. Mm-hmm. Matěj to myslím sám dokonce zmiňoval, že cítil na sobě třeba to, že ten jakoby vršek nemá tak silný. Tak asi může tomu něco jako dodat, jestli chce, ale třeba za mě to je jako extra důležité. Jo, určitě, pokud chce jít člověk s tyčkama a nemá třeba toulet, zanese to v ruce, tak musí vědět, že má prostě na každé ruce třeba 250 gramů, nebo když má těžší tyčky, tak má na každé ruce půl kila, a to je, kdyby si prostě vzala fakt prostě půl kilové činky nebo půl litrové flašky a běžela s něma v ruce. Jo? Což znamená, že prostě ten člověk to musí unést potřeba dobu 8 hodin, co se týče ale prostě kratších tratí. Ale asi nejen u toho běhu, ale hlavně když třeba jdeš do toho kopce. Každé, ano, jasně, jo, samozřejmě. To je taky důležité, já jsem to myslel na té části. Samozřejmě i v tom, že musíš prostě mít sílu na to, aby se zabrala a zabrala s těma rukama, jo, protože ty to vytáhneš vlastně jenom na nohách, ale na rukách. Proto si s něma pomáháš, jo? S těma tyčkama. Takže samozřejmě je dobré mít sílu ve vrchní části těla, jestli to člověk bude dělat nějakým cvičením se svojí váhou, nad cvičením s TRXem, nebo bude zvedat činky, to už je na tom, to už je na něm. Jo? A samozřejmě je důležitý i střed těla, protože když člověk zbíhá, tak pokud ten core nemá silný, tak stejně jak do kopce, tak z kopce prostě celé tělo trpí a pokud to nedrží středem těla, tak to všechno dostávají záda, kyčle, klouby a pak už je všechno špatně, na dalších tratích se mu to může vymstít. Jo. Já to jsem přesně cítil po závodě, jsem cítil mé břišní svaly. Přesně tak, jo. Ten core je hodně důležitý, ten se dá samozřejmě cvičit mnoha cvičeními, kdo není úplně třeba příznivcem chození do posilovny a takové, můžu doporučit třeba slacklining, což je sport, kdy si dáte vlastně popruh mezi dva stromy a chodíte po něm, to je výborné cvičení na core a mimochodem i na záda, na veškeré svaly. A můžete cvičit takto v přírodě, třeba s kamarády u pivka ještě. Takže... Poslední otázka je trošku mimo Istrii, co plánujete po zbytek sezony, protože jak říkal Maty, ta sezona běžická vlastně teď prakticky začíná, takže
jaké další závody vás čekají, kde vás fanoušci můžou potkat. My jsme to zmiňovali asi dost videích i ve streamu, ale tak když to zhrnu rychle, tak teďko asi na konci dubna zavítám na ten závod na hlučínské běhy. Protože jsme tam slíbili Gabce Svačinové, že to, že a Matys bohužel nemůže, tak já aspoň jsem si říkal, že aspoň jeden z nás by tam měl dorazit, když jsme už to přislíbili, takže tam teda zaskočím, protože Matěj bude na důležitém závodě jako svého otce, takže to je strašně, jako to naprosto chápu, takže tam asi pojedu. Potom plánuju na konci května vlastně Valašský hrb, 55, potom 24 hodinovku a předtím ještě vlastně Hostýnskou osmu. Po 24. Pardon. Vlastně 8. maja až potom, takže v Rajnochovicích. Ale potom jsme se, myslím, dokonce bavili o zapomenutých horách, že bychom teoreticky tam mohli zavítat. Nevím, ani jsme to ve streamu, se nás někdo ptal. No a pak samozřejmě, jako vždycky, jako vždycky v každém, kdo zmiňujeme, tak Everesting v Kopřivnici, který je na konci... Na konci října, myslím. Na konci října, to už se stalo jako srdcová záležitost. A myslím si, že ještě během té doby určitě se ještě někde uvidíme, protože mám v plánu asi teď dost trénovat i v závody. Už teď jsem se díval, prostě jako co se třeba poběží. Teď má být nějaký, ty jsi tam byl minulý rok, a teď to někdo sdílel. Alice Run. A díval jsem se už takhle. Byl jako... na jaře a teď byl na podzim loni, kvůli covidu. A teď jsem se jako tak díval různě jako na takové jako menší závody. Alice Run ti nevyjde, šefe, on je myslím, že ve stejný termín jako běh Kapky Svačinové. No tak prostě tak jako různě se dívám po takových jako menších závodech, že mi to přijde takové, že člověk získá nějaké zase zkušenosti, vyzkouší si tu výbavu, třeba získá nějaké sebevědomí, pokud je to třeba menší závod, tak samozřejmě někdo by řekl, že to je vychytávačka, ale že tam jakoby se trošku polepší člověk to sebevědomí, protože na tom, na těch jako velkých závodech tam je to takové, tak si to zaběhneme a necháme ty lidi, jak je, ať si to sežerou třeba. U mě, už vlastně lidi uvidí jenom na Valašském hrbu na 55. A je to můj asi poslední závod před UTMB. A budu se hodně soustředit na trénink, budu chtít být často v Tatrách, často trénovat na nadmořské výšce. A spíš než závody, tak teď fakt budu věnovat hodně svému tréninku a tomu, abych byl na UTMB připraven. Po UTMB, jak už zaznělo, budeme určitě na Everesting a to jsou pro mě jako asi tři teďkom akce, které můžu jako říct, že tam asi 100% budu, pokud se nic nepodělá. A jestli do toho bude ještě nějaká další akce, to už se potom uvidí, jestli to bude nějaký osobní projekt, kdy se proběhneme na nějakou další vzdálenost nebo něco. Samozřejmě lidi mě budou moci potkat na 24 hodinovce, kde budu s Dominikem jako supporták, a nebo na osmě, kde jsem přislíbil i pomoc organizátorům. Takže když tak, budu vlastně i tam jenom jako prostě klasický neběžec. Jo, ale rádi se někdy necháme pozvat, že? Když nás poslouchá, někdo organizuje nějaký malý závod, rádi přijedeme, pokud bude čas. Ok, super kluci, tak já moc děkuju, že jste si našli čas přijít do vlastního podcastu. Jo, v pohodě. Urval jsem si to, ten kousek. Pak ti nám to účtenku za benzín. Dobře. Rozloučím se teda i s posluchači, s diváky. Já už se budu teda těšit zase jako jenom posluchač vašich podcastů. Mějte se, hodně úspěchu teda v dalších závodech a čau. Mějte se, čau a ještě jednou děkujeme za to, že jste nás sledovali vůbec na té stream a drželi nám palce, takže díky a čau. Na další týdny máme mimochodem slíbené už další zajímavé hosty, už tady nebudeme jenom naše dvě držky, ale budou tady hosti, jako to se Děkuju, Domi, to si řekl opravdu krásně. To jsem myslel jako naše dvě držky, ale budeme mít hosty, tak se můžete potom těšit a mějte se. Mějte se, čau. Ahoj.